Ahoj děti, jsme na straně 39, nadepsané C9 a pokračujeme druhým cvičením. Tak, na první pohled cvičení, které už jsme dělali. Takže znova samostatně zvládnete to, jste dobrý. Tak přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Už jste nezapomněli si přečíst zadání, spočítej a napiš jednoduché dopočítávání do 10. 2 a kolik chybí do 10? 8. 0 a kolik chybí do 10? 10. 9 a kolik chybí do 10? 1. 1 a kolik chybí do 10? 9. 6 a kolik chybí do 10? 4. Dopočítávání do 10. Velice jednoduché, ale, ano, je to jednoduché, máme to správně, budete ho potřebovat v následujícím cvičení. Tak pojďme do následujícího cvičení.